Ahoj kásejači, já jsem Mikon a dneska vítám už čtvrtýho pokračování z hry Bendy and the Dark Revival. Englishman zase, škrt. Samozřejmě za mě angličtinu dej like, no a nebo dej hlavně like, protože chceš další díl, sakra. Takže prosím, podpoř opět tuhle sérii, jestli mám vydat další pokračování co nejdřív, takže jako vždycky svatá trojice. Dej like na tohle video, do komentářů napiš svoji nejoblíbenější postavu z Bendyho, já ti dám srdíčko, no a sdílej tohle video kámošům. Takže prosím, pojď hnedka splnit tyhle tři věci. 3, 2, 1, udělej to. No jestli chceš vidět další videa z Bendyho, aby ti žádný neunikli, tak zmáčkni nahraný červený odběr a staň se ikonákem nebo ikonáčkou ještě dneska. No jestli chceš nějak víc podpořit, tak si objednej můj ikon glitch kolekci, odkaz máš dole v popisku videa nebo teďka v promáře v kartě. Vakuše! No a my jdeme na další díl. OK, takže my dva se skončili tady s těmi obrázkama, jo, byl to trošku fail, nebudu kecat, trošku jsem tam bloudil. Máme tady další tenhle napsaný dopis, tady tyhle dopisy, které nejsou s tím jménem, jsou většinou vždycky o tom Ink Demonovi, vždycky nějaký něco, co se stalo, takže jdeme na to. Nikdo nechce vidět moje obrázky a tak strašně dlouho jsem na nich makal a všechny to jsou moje vlastní práce. Musím lidem říct, aby se na ně podívali a viděli, jak jsem talentovaný. Ale počkat, co když se na ty obrázky někdo podívá a ukradne mi všechny moje nápady? Ne, to nemůžu udělat, jsou to moje originální postavičky, moje. Nekrať, nekrať. OK, tak tohle byl teda asi dopis od nějakého toho Ink týpečka, který... To prči, skáma, já jsem se podělal, kam se mám schovat jako? Kam se mám reálně schovat? Kam se mám schovat, kam se mám schovat, kam se mám schovat? OK. Takže ono evidentně teda Ink Demon nás bude otravovat teďka takhle celou kapitolu, ty brdě, to jsem teda nečekal teďka popravdě, tady nic, sorry, to jsem nechtěl, jdeme dál. Teďka to vypadá dost podobně jak v té OLI, ale je to přesto jen trošku jiný, hele, máme tady zase nějaký chálky, počkej, tak dáme si, máme dohýlováno, OK, hele, dá se to pustit, dá, máme tady obrázky, OK, nějaký animace Bendyho. Cute, to se mě líbí, kámo, ty detaily tady v té hře, hlavně jak to celý vypadá prostě inkově, tak často ani nevíte, na jaký předmět se dá claimnout, grabnout, podle mě spoustu věcí přecházím a na streamu bychom někdy teoreticky mohli dohrát tuhle hru i s nějakýma bonusama, secretama a takhle. Já samozřejmě v tomhle let's play se snažím narazit na úplně každou věc, jenže ne vždycky se to samozřejmě povede, protože prostě ne vždycky úplně všechno mám správně a takhle, že ho všechno najdu a tak. Hele, každopádně máme tady obrázky a máme tady 1, 2, 3, máme tady nějaký pořadí a hele, máme tady dopis. Dopis od Phila Clarka. Můžeš sledovat neustále dokola tu stejnou pohádku, dokud se z toho nezblázní. Už tak popravdě trošku zapomínám, co vlastně po mně chtěli, abych změnil. Dobrá věc je na tom, že si dělám poznámky. No a co znamenají ty čísílka na boku těch obrázků? Asi nějaký kód? Nejdřív se jdu podívat do storyboard roomky. Takže jo, Phil je teda evidentně nějaký animátor, který už je zblázněný z toho a nenápadně tady naznačil, že tyhle obrázky jsou evidentně nějaký pořadí nějakého kódu. Počkej, a byly to ty stejné obrázky, co byly tady, že by to byl nějaký secret. Teďka o tom mluvím, že reálně se snažím najít secrety a jo, počkej, to je pořadí, že jo. Takže počkej, počkej, kámo, OK, tak teď mi je to jasný. Takže počkej, nejdřív je tady, jak bere nějakou teda včeličku, pak kytičku a pak utíká. OK, takže včelička, kytička a utíká. Takže včelička, kytička, utíká. 2, 1, 3, jestli chápu správně pořadí. Takže schválně, jdeme to otestovat. O, počkej, my se dostaneme přes ventilation, OK. Tak, dobrý den, už jsem zde. Jo, počkej, tohle je to jak zdrhal. Takhle by to mělo být správně, jestli to chápu, počkej. Jo, aha, OK, tady máme security lock totiž. 2, 3, 5, OK. 2, 3 a 5. Let's go! Ikon hacker, bráško. No to víte no, pro hackermena žádný problém. Takže dej like. Kámo, tady něco hrozně vyleze. Co tam je? No jo, hele, dívejte na něho. Dívejte, on tam jde reálně vidět. Kámo, počkej, co to je? Inspect. To na mě vyskočí. Kámo. Dobrý den. Já vím, že tam seš, chlape. Nazdar. Uj, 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 uj. Co? On zmizel? Teď jsem podělaný, kámo. To jsem reálně hlavně vůbec nemusel udělat tady tuhle věc. Ty! Nebo mě tady teďka jumpscarovat, kámo. Kvůli tomu, že jsem to udělal. Protože to se změnilo tady kompletně. To takhle nevypadalo, ne? Ne, tady nebyl odkrytý ten lever. Počkej. Kámo, tady... On se bude přede mnou fakt jako spawnovat tady tenhle hlupák, jo? Super, až je Ink Demon, kámo. Dáte mi normálně pokoj, plus třeba? Kam se mám schovat? Tady není kam! Oh my god! Smrt je pouze začátek. Což tohle není normální kill. Tohle je reálně, jakože vám to dá kdyby ending, že jste prostě umřeli, jakože...
to je prostě jeden z konců tady tohle, jako kdyby asi, jestli to chápu dobře. Wow, OK. Takže já doufám, že se vám video líbilo, dohráli jsme tuhle hru, jo, děkuju, mějte se, čau. Ne, samozřejmě si dělám srandu. Tak dobře, nedělám si srandu. Já kašlu na tuhle hru. Já nemám na tuhle hru nervy. Kámo, potřebujeme zjistit, kde se tady dá schovat proti tomu Ingrimanovi, protože jakoby absolutně nevím. On vás někdy zachytne v tak špatnou chvíli, takže vám dá asi evidentně jeden pokus jako v pohodě a pak druhý pokus jako že čau umřeš prostě, jestli ho chápu dobře. Mám nervy, kámo, já se hrozně bojím, že ten týpek tady po mně vyběhne, ale tak mě to je jedno, já prostě musím běžet, jako, o, dobrý den, halo? O, on se to, co? Najdi cestu, jak se dostat přes. OK, no, evidentně jsem ji našel, dobrý den. Hele, peňauze, další klíč, super, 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 ne, to je jen toolkit, ale můžeme se vycraftit další klíč, bomba. A my jdeme v klidu, pohoda. Zpátku se vědět nedostaneme, ale jsem rád, že se to nestalo, když jsem na tom zrovna stál, že jo, takže asi mě to nějak nevadí. Stroj musí zůstat, jasně, takže to je myšlen asi jako ten Ink Machine, že jo. Fám, že už po mně nejde ten pepegáč, ten jumpscarovací. Je? Čau chábre? Ty seš kámoš? Dobrý den. Haló? Oh, ahoj. Snažíš se najít cestu pryč? No, cesta pryč by byla fajn, no. Seš v tom zaseklej? No, jakoby, jo. Myslím si, že to znamená, že seš zaseklá taky. Nemůžeš se pohnout? Ani kousek. Pomohla bys mi odseknout se? A dobře, zjistím, co můžu udělat. Tohle zní jako bait teda docela, doufám, že mě týpek nezežere ruku. Tak čau, chábr, I guess? Týpek to jítnul normálně. OK, jump, jdeme za ním evidentně. Pojď Audrey, neboj se. Děkuji moc za tvoji pomoc. Moje jméno je Porter. A ty seš kdo? Audrey? Já jsem Audrey. Audrey? Audrey? Audrey. To se mi nelíbí, ne, nesedí to k tobě, budu ti říkat Bobby. Děkuji, že jsi mě zachránila. Tady je menší dárek. Něco jsem se naučil. Další kouzlo? Let's go. Tak. A je to tvoje. Můžeš se pohybovat jako já. Počkej. On nám dal teleport. Goodbye, Bobby, měj se, neumři. OK. To bylo divný. My teďka pravým tlačítkem můžeme použít teleport. Tak tohle je nejlepší trade v celé historii. Já jsem reálně týpka potlačil v trubce a on nám na to... Ah, easy, OK. Wow. Takže jo, my jsme teda teďka zpátky a jestli to chápu dobře, tak už se konečně díky tomu teleportu dokážeme dostat přes tu trhlinu, takže v tom případě jdeme konečně dál a posouváme se někam v příběhu. To byl takový jakoby velký side quest, řekněme, taková velká side místnost a bylo to moc fajn a hlavně jsem rád, že mám za to tady tuhle abilitku. Hele, týpek tam otevírá nějaký nový dveře. On zmizel ten týpek? Nebo je tady? On zmizel. Reálně tady byl frajer a už tady není. Tak, dobrý den. O. Abyss si tě pamatuje. Audrey. O ne, on už ví naše jméno. Dítě tmy. Reálně, ten Ink Demon tady tyhle listy používá jako reprák, ze kterým s náma komunikuje, kámo, mě přijde. On normálně kecá přes to s náma. Security lock. OK, a máme tady další dopis. Od Willy Frankse. Teďka to bude trošku divný. Thomas Connor, ten týpek od těch Gentů, což jsou asi ti údržbáři, protože Gent nebo Gent, tak je vlastně ta naše pipka, něco dělá v zadní části locker roomky. Musím si přemístit moji malou kancelář někam jinam. Dal mi kód od dveří, kdybych náhodou potřeboval něco vyčistit. Dal jsem ten kód do mýho lockeru. Je to 8. locker od postru s krásnou ženou. Řeknu ti ještě jednou, že jestli ten týpek mě bude ještě otravovat, tak odsud odcházím. Willy Franks. OK, takže nakonec budeme muset prozkoumávat lokry. A je to teda 8. locker od nějakého obrázku s půvabnou slečnou. Dobře. O, hele. Půvabná slečna? Asi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Easy! First try! Pan Bendy do komentářů 2, 1, 5. Děkujeme, nashledanou, mějte se krásně. 5, hup! Gent, ano, tady to máme taky napsaný a máme to napsaný na té naší pipce. A to je nějaký blueprint. Upgrade station! Oh! Let's go, my si vylepšíme pipeku konečně! Oh my god, hele, máme na to dost, super, upgrade, pojď. My to nabijeme elektřinou. Aha. Charge your gen pipe. Let's go, takže máme ju ještě nabít. A to se dělá tady. A tak od toho máme ty baterky. Dobře. Chargeujeme. OK. Tak to jsme evidentně měli najít, to asi není side quest, bych řekl, protože ten charge se nám asi bude k něčemu hodit. A OK, jasně, takže my teďka tím můžeme otevírat tady tyhle elektrické dveře, kterýma nás tady zavřeli. OK, tak to se nám bude hodit určitě v průběhu příběhu i na nějaký ostatní mise a věci, protože si myslím. Práce! Oni jsou tady. Super, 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 jste krásní. Jste krásní, chlapi. Moc vám to sluší. Jste krásní! Já vám děkuji. Co je, co je, co je? Tak jo, tak pojď. Tak pojď, mám novou pipeku, chlape. Vytuněnou, no? Jak se ti líbí, co? Dobrá, dobrá, že? Baterka, candy bar, to se hodilo, to se hodilo, to za to stálo. Hele, karta, tady máme další trezorec. Tahle hra je tak strašně naprosto boží. Wow, scary, zajímavá. Tvůj příběh skončí, až tě skonzumuju do mého temného království. Odsud najdeš význam své bolesti. Mně se líbí, jak tu pipeku reálně máme úplně od toho. Úplně od toho ingoustu, ty brdo, to je cool. OK, musíme najít novou cestu k výtahu, teďka se nám to tady zavřelo, do prčic. Máme ji tady hádám asi na druhou stranu, kde se nám to pro změnu otevřelo. Co máme tady Dream Supply? Jo, to máme další chálky, OK. Co? Ježiši! Když vás tady je, nechte mě bejt. Pryč, rychle. Dělej. Dobrý, naštěstí je tady hodně jídla, takže se když tak můžu při němším vyhýlovat. Každopádně, lol, jsem tady. Easy. Tak. Nice. Vůbec nevím, co má dělat. Easy. Nice, máme ho, krásná práce. Mám dojem, že tady je nějaká možnost to odehrát. Každopádně, abych se tady tuto krásnou místnost nechal na další díl.